Ahoj, krásný den, já vás všechny zdravím u nového vlogu. Chtěla jsem vás takhle na začátek pozdravit a my se rovnou jdeme dát snídaní. Včera jsme se s Nalinkou udělali chia pudding z lízkoořížkového domácího mlíka. Já tam mám ještě ve skleničce kokosový jogurt a máme tam ještě mango a namočený cashew oříšky. A já tam mám jenom tohle a tohle. Jenom to, co jsi chtěla, viď? A tady ještě jsou z té drti z lízkoořížkového mlíka kuličky. Mám v plánu dát i recept na Instagram, tak můžete mrknout. Ještě máme s Nalinkou chuť ochutnout tuhle čokoládu, co jsme včera vyráběli. Je ze 100% čokolády, co jsem koupila na cukru, možná jsem vám ji tady někdy ukazovala. Myslím si, že je to čokoládový farmář, má čokoládu v biokvalitě za super cenu v malých i větších balení. No a rozpustili jsme ji s malinko agáve a osladili jsme ji taky ještě sušeným kokosovým mlíkem. To je skvělý, to mám zase od Wild and Coco. A navrch jsme pak dali takhle lískáče, tak má úplně skvělou strukturu. Tak to se nám povedlo. Plán na následující dny mám dodělat všechny listopadové recepty a příští týden už se pořádně pustit do těch vánočních, do cukroví a tak. Já se na to těším, já mám toto období v roce moc ráda, ale to se týká takhle těch receptů a té práce, tak se to snažím směřovat až takhle k tomu listopadu, protože byly roky, kdy jsem nějaký cukroví dělala už v srpnu a přišlo mi to prostě takový zbytečný. Měla jsem tu atmosféru pak takovou roztahanou a mám pocit, že teďka až to budu mít všechno hezky hotový a pak už to opravdu bude jenom o tom cukroví a různých vánočních přípravách, takže si to užiju víc. Tak doufám, že to tak bude, jdu se pustit do stříhání, ať to všechno stihnu. Dneska se na oběd dávám zeleninovou polívku s mysem, pohankou a černou čočkou. Minule, když jsem tu polívku dělala, tak jsem si zbytek zeleniny, mě to hezky zamlžuje, a zbytek zeleniny nakrála do pytlíku, takže jsem to jenom teďka vyhodila, uvařila, tu pohanku a čočku jsem uvařila bokem v řerendě. Si do toho chce dát klasický rýžový nudle, ale přišlo mi super nápad nadělat si takhle pytlíčky a mít pak tu polívku hotovou fakt rychle. Halinka dostala od babičky gumičky, z kterých se dělají náramky. Chvilku nám trvalo, než jsme na to přišli, jak se to dělá, ale už jsme na to přišli, tak z toho máme radost. Mě teda tohleto v dětství úplně minulo, myslím si, že je to spíš pro tu generaci mladší, protože vím, že moje ségra, což je ročník 2000, tak hodně tyhle ty náramky dělala, ale přišli jsme na to. Teď by to byl už možná prsten, viď? Ale na náramek ještě musíš pokračovat. OK, to by mě bylo sem. To jo, to by ti ještě bylo krátký. Takže budu muset ještě dělat stejně dlouhé jako teďka. Asi jo, a ono se to je trochu elastický, on se to pak trošku napne. Tak uvidíme. Nelinky náramek dopadl takhle a já mám taky. Líbí se ti to? Jo. Mně taky. Tačkoj udělám takovej. Tačkoj uděláš taky nějaké. Tačkoj udělám černou, zelenou, modrej. Tak jo. Vy asi nevidíte žádnou změnu, ale já jsem vyměnila foťáky, protože tenhle ten, na který jsem vlogovala asi poslední 4 roky, už opravdu dostal zabrat a je úplně celý takovej odrbanej, hnusnej. Už mi přišlo, že v něm i tak jako šumí a čočka už byla hodně zaneřáděná, takže jsem říkala, že si pořídím ten stejný, ale novej, protože jsem s ním hodně spokojená. Není ani tak drahej oproti ostatním, na který třeba fotím nějaký recepty a říkala jsem si, že bych chtěla, aby to zase bylo hezký a čistý, takže tenhle ten nechám Nelčo, ona občas něco chce takhle fotit a tak, tak si myslím, že to bude prýma, že to bude mít jako hračku. A já mám tady novou hračku, tak jdu pokračovat za počítač, jdu namluvit teďka video recepty, který možná už jste nějaký mohli i vidět a nějaký brzo uvidíte. Asi po týdnu jsem se dneska přemluvila a zacvičila jsem se, tak jsem si teďka udělala takový lehký salát, ještě si půjdu asi pro semínkový krekry, mám tam různé listy, klíčky, tofu, oříšky, mám tam taky rajčátka a avokádo. Takže to si jdu dát dneska k večeři. Krásné dobré ráno, my jsme si udělali s Nalinkou k snídani ovesnou kaši s jablíčkem, hruškou, se skořicí, prostě takový ideálně podzimní. A bude to mít teďka asi double video a fotky. Takže opička.
Část dnešního dopoledne jsem věnovala sobě. Myslím si, že je důležitý najít si čas sám pro sebe, hlavně pro nás ženy, že se pak cítíme mnohem líp. Takže jsem si dala jogu, umyla vlasy, dala masku na obličej a cítím se o moc líp. Vždycky, který období mi tohle připomene, že je čas myslet na sebe, je menstruace. Proto jsem i ráda, že už jsem přes rok propojená se Snaxem a můžu vám tady říkat o menstruačních kalhotkách a mám pro vás třeba i nějaký slevy a tak dále. Takže teďka zase pro vás slevičku budu mít, určitě vám ji nazdílím dolů do infoboxu i vám tady o ní řeknu. Ale co mě tak napadlo, že když už jsme v listopadu a už se ten prosinec blíží nezadržitelně, že by to mohl být i skvělý tip na vánoční dárek. Dokážu si představit dát menstruační kalhotky nějaký blízký kamarádce, sestře, nebo třeba i pokud máte ještě mladou maminku, nebo kohokoliv takhle ve svém okolí, s kterým sdílíte tyhle ty témata, a nebo ho třeba zajímá udržitelnost a ekologie. Co si myslím, že taky jako další, kromě toho, že je to skvělý dárek, který je udržitelný, ty lidi ho budou používat, takže má nějaký smysl, je, že jsou balený v hranatých krabičkách, takže se vám budou krásně balit. Mám pro vás ještě jeden takový tip, pokud byste právě dávali kalhotky třeba jako dárek někomu, koho opravdu zajímá ta ekologie, tak si myslím, že mnohem víc ocení i nějaký ekologický balení, než v nějaký taštičce nebo třeba v nějakým koupeným balícím papíru. A co jsem nějaký rok dělala, takže jsem balila do novin, takže už teďka dneska, když vám přijdou nějaký černobílý noviny, tak se je schovejte. Myslím si, že to pak vypadá moc hezky s nějakým přírodním provázkem. A ten člověk, komu to budete dávat, pokud mu na tom záleží, tak si myslím, že to opravdu ocení. Pokud vás více zajímá udržitelnost a jaký mají třeba dopad menstruační kalhotky oproti jednorázovým menstruačním pomůckám na životní prostředí, tak určitě můžete kouknout na stránky Snax, tam různé studie a grafy, kde je to moc hezky vidět. Já vám sem dám jeden, kde uvidíte úsporu jednoho uživatele za rok, pokud právě vyměníte jednorázové menstruační pomůcky za menstruační kalhotky. Můžete vidět, o kolik je nižší uhlíková stopa, menší spotřeba vody, fosilních paliv a celkově o kolik vznikne méně odpadu. Takže myslím si, že je to moc zajímavý. Co se týká konkrétních modelů, tak já mám teda nejvíc oblíbený Hugger, což jsou kalhotky s vyšším pasem. Já vám je dám tady na fotce na modelce. Jsou moc příjemný, krásně obepnou, ale je možný, že vám sedí jiný střih, takže vám sem dám fotky i jiných menstruačních kalhotek, který můžete na e-shopu najít a třeba bude nějaký z těch modelů víc podobný tomu, který třeba rádi nosíte. Co se týká slevy, tak je 15%, platí teďka do 16. listopadu a můžete ji i kombinovat s těma množstevníma slevama, které jsou na e-shopu a můžete vybrat nějaký dárečky pro sebe anebo pro nějaký svý blízký kamarádky. Budu ráda, když mi dáte vědět, jestli už nějaký dárky vánoční máte nakoupený, klidně i dejte nějaký tipy dalším holkám, a když už se do toho pomalu pouštíme, tak ať ty dárky mají smysl, ať jsou hezký, ať potěší ty, komu je budeme dávat. A třeba některý vaše kamarádky, anebo vy sami, najdete Snax pod stromečkem. Jdu si připravit jídlo, mám v plánu se toho udělat víc, abych to měla třeba na dvakrát, ideálně na třikrát. Takže si upeču dýni, mrkev, tofu, cizrnu, to všechno naházím na plech, uvařím si k tomu kinou, budu to mít v krabičkách a pak tomu vždycky přidám jenom kimči, nějakou čerstvou zeleninu a bude to. Převlíkla jsem se, abych se nezašpinila. Nevím, jak to máte vy, ale já pokaždý, když si vezmu něco, co mám ráda, jakože na doma, tak se tam prostě udělám nějaký flek, který nejde vyprat. Takže doma furt chodím v nějakých tričkách a vždycky si říkám, že ty šaty pak nestihnu ani nikde venku pořádně vynosit. No, takže jsem se převlíkla a jdu krájet zeleninu. Thank you.
Dnešní oběd už je hotový, tady je ta pečená zelenina s tofu a s cizrnou, dala jsem nějakou čerstvou zeleninu, klíčky. Tohle je ten řecký, co jsem koupila v Lidlu. Kimči, oříšky, no už se mi zbíhají sliny, mám hlad, protože nám během vaření dneska vyply na chvíli prout, takže jíme díl, než jsem chtěla, tak se do toho jdeme pustit. A ještě jsem tady vzala Nory řasy. Hezky jsem se tady zbytek rozdělila do dvou krabiček a potom už jako když najdu, jenom k tomu přihodím třeba kimči, čerstvou zeleninu, klíčky a hotovo. Mohli jste to už vidět v předchozím vlogu, ale pro nás je to v tuhle chvíli úplně aktuální, protože jsme složili jednu paletku myčko. Jednu paletku jedniček, jedna nás ještě čeká v tiskárně, to vezou, přivezou příští týden. A tak jsou zase teďka na e-shopu k dostání obě, ať už samostatně nebo spolu. Dneska je venku úplně krásně, já teda ještě se potřebuji vrátit k nějakým pracovním věcem, tak jsme si aspoň na chvilku sedli na balkon a jdem si zkusit sváčet tyhle ty sušenky. Ukázala jsem vám je v minulém vlogu a někdo mi na to psal, že jsou ohromně výborný, takže jsem zvědavá a možná mám o toho docela velký očekávání. Tak první zkusím tuhle světlou kokosovou, na tu se těším trošku víc, ta mě přijde zajímavější. Je to na sto takových nějakých nepečených sušenek, co jsem nečekala, já myslím, že to bude nějak upečený, ale tahle ta kokosová je moc dobrá, jsou v tom vlastně ořechy a oříškový máslo, tady v tom jsou nějaký semínka a tohle ta kokosová tam mě chutná asi víc. Já už mám všechno dneska nafocený, tak s Nelčou hrajeme Pexeso. Nechceš přečíst ty básničky? Jo, jo. Nebo básničky, no to je vždycky jakoby hádanka a to druhý je to, co to je. Tak bez ní by nebylo života na zemi, plní přehrady, pramení v podzemí. Tak to už vím, co budu hledat. Trochu běžíš, trošku jedeš, ovládat jí rychle svedeš. Tak to nevím, kde je. Ale tohle si myslím, že bylo tady. Voda. Tady. Netopí. A? Netopí. Ano. A tu hlavou dolů ve dne spí, na noc se vždy probudí. Tělo myšky, křídla ptačí, k uhodnutí to ti stačí. Dneska ráno jsem sdílela něco na Instagram, tak jsem už zapomněla na to dát to i do vlogu, ale pro inspiraci měli jsme ovesnou kaši podobnou jako včera a dala jsem si ráno jogu, skvělou jogu, takže já mám ji nalinkuju dolů. Má jenom necelých 15 minut, ale já už jsem ji cvičajka asi čtvrtý den za sebou a jsou to prostě různý variace na pozdrav slunci, s tím, že se opravdu dobře protáhnete, já se vždycky i krásně prohřeju. A jak jsem to cvičila už třeba po pátý, řekněme, nebo těžko říct, já si to přesně jako nikam nepíšu, tak už mi spousta těch pozic šlo líp, víc jsem si prostě došáhla třeba na špičky a tak, takže tam vždycky ráda, když tam cítím i nějaký takovejhle efekt. No, dneska Nalinka je doma, ona by teda asi zůstala tak či tak storymu, ale oni mají podzimní prázdniny ve školce a zítra je státní svátek, takže já už dneska tu práci jenom tak nějak dopoledne zařídím, co musím. Naplánuju se to na příští týden a pak už si dáme takový větší volníčko. Vytáhla jsem krabičku z ledničky, to jsem vám ukazovala, jak jsem tam dávala tu kinou a pečenou zeleninu z tofu, tak jsem tam vyká přidáno. Kimči, oříšky, klíčky, něco zeleného, papriku a mám tady zase balení Nory řas. Rozhodla jsem se dneska už zlikvidovat papriky, tak jsem všechny ostříhala. Myslím si, že je velká šance, že dojdou, plus tady jsou nějaký už trošku nabarvený, tak ty budou úplně v pohodě. Posledních pár rajčátek, takže teďka už budu chodit na zahrádku jenom pro kadeřávek, ten je krásný a ještě tam je pár mrkví. Byli jsme s Nelinkou venku a já jdu teďka udělat smutíčko. Dala jsem tam mražený maliny, banán, arašidový máslo, protein, maku a rozmixuju to dneska tady s tím, já tomu říkám mandlový kefír a uvidím, když tak přidám ještě trošku vody, aby to mělo nějakou ideální konzistenci. Na zdravíčko, ťuk! Venku je dneska opravdu krásně, jen tam všichni se pustili do práce na zahrádce, je tam hrozný rámus, co nám tady sousedi řežou a my se jdeme s Nelinkou sednout na balkon a zahrajeme si třeba nějakou Pexeso nebo nějakou hru a užijeme si to sluníčko. Večeře dneska bude jednoduchá, budou těstoviny tady s tím tuňákem, to se jim ohromně povedlo, na to se fakt těším a nakrájíme si k tomu různý papričky, aby jsme měli nějakou čerstvou zeleninu. My dneska večeři teda takhle. Dopoledne jsem si zacvičila, umyla vlasy a teď jsem tady dopekla nějaký dobroty. Udělala jsem, já vám to ukážu.
Takový ten celožitný chleba se slunečnicovými semínkama je výborný a dlouho jsme ho neměli, tak jsem říkala, že pro nějakou změnu, tak ho nechám vychladnout, ona je fakt dobrý, když dlouho chladne, budeme ho mít dneska na večeři a když byla rozpálená trouba, tak jsem tam hodila ještě fazolový brownies, zítra na snídani nebo třeba už i dneska na svačinu, na to jsem měla taky dlouho chuť. Na oběd dneska budeme mít karbanátky s bramborovou kaší, co se týká toho mletýho. Tak máme tohleto. Já jsem do něj přidala jenom trošku strouhanky, koření a taky BioLife, proto jsem je pak i obalila ve strouhance, aby ten sýr úplně nevytekl a už jsme to takhle párkrát dělali a je to moc dobrý. Takže teďka to jenom hodím do horkovzdušné fritézy. Možná to trošku postříkám olejem, aby to mělo hezkou barvu a udělala se taková trochu krusta a bude to. Takhle to vypadá upečený. Na bramborovou kaši jsme si ještě hodili semínka konopný a zeleninku bych nazvala, co dala lednička. Máme teďka trošku vyjezené. Venku je krásně, tak jsme přemýšleli, kam se jít projít a myslím, že jsme letos ještě nebyli v Ratibořicích, takže jsme zajeli sem, nevím, jestli se to bude vidět, za náma je zámek a projdeme se tady, to je takový hezký. Make us both come crashing to the floor. Something to save us. Close but we're strangers. Feel like we're far apart. Na sváču si dávám to fazolový brownie s arašídovým máslem, mandlovým jogurtem a s ananasem. Dneska si chci k večeři udělat salát z kadeřávku, protože je potřeba zpracovat. Já vždycky ty kadeřávkové listy pořádně umeju, očistím, potom z nich vykrojím ten tvrdý košťál uprostřed a jenom nakrájím. Část jsem si dala tady do talíře a část do vody, do ledničky. Vydrží takhle docela dlouho v té lednici, jen je potřeba jim tu vodu vyměnit, aby se to nezačalo kazit. Takže tady mám v talíři ten kadeřávek. Byla by super i jakákoliv jiná zelenina, ale my teďka opravdu nic nemáme, tak aspoň budu ráda, že využiju dost toho kadeřávku a chci si k tomu udělat takový cashew dressing. Tady mám cashew oříšky, které byly namočené. Teď k ním přidám trošku vody, lahoutkovýho droždí, soli a citronový šťávy a udělám si z toho takovou kešunézu, dá se tomu asi tak říct. Mám navrch opečenou cizrnu, dám si tam pak nějaký oříšky a ten čerstvý chlebíček, takže to vám pak ukážu, až to bude kompletní. Chlebík se povedl a salát je teda absolutně výborný, určitě nevynechejte to lahoutkový droždí, pokud budete zkoušet ten dressing, dodá tam takovou trošku sírovou chuť a je to fakt bomba. Já se s vámi pro tenhle vlog loučím, budu se zase těšit příště u dalšího videa, ať už u receptu, anebo u vlogu, určitě mě můžete sledovat na Instagramu a mějte se moc krásně. Ahoj!